Jeden z účastníků protestu na náměstí Tiananmen v roce 1989 apeluje na Spojené státy, aby odhalili, co vědí ohledně obvinění z nuceného odebírání orgánů v Číně. Wang Tan, který nyní žije na Tchaj-wanu, uvádí, že díky politickým třenicím uvnitř komunistické strany může být nyní pro Spojené státy snaží získat více informací. Skupiny za lidská práva obvinují čínský režim z toho, že odebírá orgány vězňům svědomí. Většina předpokládaných obětí jsou praktikující duchovní metody Falun Gong. Za klíčové postavy zodpovědné za odebírání orgánů jsou považováni zdiskreditovaný komunistický funkcionář Po Silaj a bývalý šéf policie Wang Litin. Během panelové diskuze o lidských právech v Číně minulé úterý Wang Tan uvedl, že Spojené státy by měly začít jednat. Doufáme, že spolu s pádem Po Silaje by mohlo vyjít na veřejnost více informací ohledně odběru orgánů. Jsem toho názoru, že Spojené státy mají zodpovědnost zatlačit na čínskou vládu pro více informací. Myslím, že se doteď setká s menším odporem, než tomu bylo dříve. Poté, co Wang Litin, bývalý policejní šéf Chuan Qingu, v únoru utekl na konzulát Spojených států, se objevily spekulace, že předal americkým úředníkům informace ohledně odebírání orgánů. V červenci při tiskové konferenci po americko-čínském jednání o lidských právech náměstek ministryně zahraničí Michael Posner otázku týkající se tohoto tématu nepotvrdil ani nevyvrátil. Právní specialista dr. Ford Fute Liao tvrdí, že pokud Spojené státy mají informace, měli by je zveřejnit. Jestliže vláda USA obdržela ať přímo či nepřímo informace ohledně odebírání orgánů, skutečně třeba, aby to po ověření informací oznámila světu. Nemůže při jednání s Čínou zohledňovat pouze ekonomické zájmy, měla by zohlednit i lidská práva. Svědkové naslyšení v Kongresu Spojených států uvedli, že čínský režim mohl zabít až 60 tisíc lidí při nuceném odebírání orgánů. Kongresman Dana Rohrabacher uvedl, že tato obvinění jsou monstrózními zločiny proti lidskosti.